hasičská stříkačka. Já studoval a studoval a budou, co si budoval. Má máma chtěla, aby země měřič byl. Pak v běhu věcí nastal zlom, já došel jsem si pro diplom. Teď už mě hřeje v kapse, čím se splnil mámin cíl. Mé nadání je všestrané, jsem bystrý, moje sestrané, však strojařina potkala mě asi omylem. Proč já jen na tu školu les, když nevymyslím vynález a nikdy nepochopím to perpetuum mobile? Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři, kdo je tu inženýr, ať sám zpívá. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři. Nemám IQ vynálezce ani za jménem CSC, však mám rád hudbu, což je myslím povahový klad. Pracujem ani nemrknem, když rýsujeme za prknem, tak není divu, že si chceme taky zaspívat. I když jsem v jádru technokrat, na banjo umím zavrnkat, můj kolega zas na kontrabas slušně basuje. Tak přestože jsme vzdělaní, teď plivneme si do tlaní a budem všichni rád a zpívat, kolik nás tu je. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři, kdo je tu inženýr, ať s námi zpívá. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři, hlavy študované. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři, kdo je tu inženýr, ať s námi zpívá. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři, hlavy študované. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři, kdo je tu inženýr, jak s námi zpívá. Promovaní inženýři, sinus, cosinus, deskriptiva, promovaní inženýři, hlavy študované. Ještě se nám to kráva, ona to nedělá.
Ta. Ahoj. Mám den. Jaká vás cesta, Martine? Čau, čau, čau. Mamko, zádu mám kruče.
je pan učitel. Babonku, jo. Thank you.
bok.
případě vám přeji příjemné dopoledne a vítám vás tady všechny na oslavách 130 let od založení sboru dobrovolného nebo dobrovolného sboru hasičů v Předměřicích nad Labem. Než nám muzikanti zahrají ještě jednu písničku, byla ty milá děvčata, která tady budou ještě chvíličku pro vás předvádět to dokonalé umění. Mimochodem jsou to majoretky SPV, tedy z Předměřic. Takže ty vám ještě zahraju písničku číslo 53. Pro ty, kteří neslyšeli třeba tady v kapele. Pozor, přímo, hleď! Bratře starosto, jednotky jsou nastoupeny v vaší soutěži. Hlete boho fóna. Bok, palo! Dámy a pánové, byli jste svědky slavnostního nástupu hasičských družstev zde v Předměřicích nad Labem a dovolte mi, abych předal slovo starostovi sboru dobrovolných hasičů Předměřice nad Labem, panu Janu Medašovi. Děkuji za slovo. Já ještě než začnu ten oficiální proslov, určitě jste vy, kteří mě trošku znáte, zjistili, že došlo u mě ke změně hlasu. Není to, prosím vás, pubertou, protože puberta u mě skončila právě před 3 lety, ale momentálně se u mě pokouší nějaká choroba. Tak to je na vysvětlenou. A teď už k tomu proslovu. Vážené sbory hasičské a přátelé hasičstva, jako starosta sboru vás vítám a zdravím na této slavnosti co nejsrdečněji a přeji vám všem mnoho zdaru a pěknou a veselou zábavu. 130. výročí založení sboru dobrovolných hasičů a dovolte, abychom s místostarostou za obec našemu sboru dobrovolných hasičů poděkovali především starostovi, ale i ostatním členům za obětavou práci ve sboru, které věnují svůj volný čas. Za výchovu hasičské mládeže, za pravidelné pořádání dětského dne, které se těší velké oblibě, a také za reprezentaci sboru na různých soutěžích. Je úžasné, že i ženy se této činnosti tak obětavě věnují a mají skvělé výsledky. Za to jim dík. Připojujeme se tedy ke gratulantům a přejeme našemu sboru k výročí do dalších let hodně zdaru, nadšení a všem členům především pevné zdraví. A vám všem tady přeji příjemnou zábavu a nyní dovolte, abychom s panem místostarostou předali dar za obec a to je hasičský kapor. Děkuji paní starostce za slovo. A dochází k předání vlajky Předměřic nad Labem sboru dobrovolných hasičů. Modleme se společně k našemu nebeskému Otci. Pane náš Bože, dej svým věřícím ducha opravdového bratrství a jednoty. Prosíme tě, vyslyš nás. Posiluj v každém z nás pocit odpovědnosti, ohledu plnosti a úsilí o společné dobro. Prosíme tě, vyslyš nás. Dej, ať nehledáme jen vlastní prospěch, ale nezjistně sloužíme druhým. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, v tobě má původ každé pravé společenství. Požehnej všem, kdo spoluje toto znamení, aby byli nositeli jednoty, vzájemné pomoci a pije, ať jejich práce a snahy upevňují ty hodnoty, které jsou ve shodě s tvou vůli a s evangeliem tvého syna, Ježíše Krista, našeho pána. Amen.
blížíme se k závěru požehnání tohoto praporu. Já bych vám chtěl poděkovat za pozvání na tuto slavnost. Chci vám popřát, abyste dál plnili odkaz těch, kteří zde založili onen sbor dobrovolných hasičů. Abyste byli opravdovým sborem, abyste dokázali i nadále pomáhat všude tam, kde je vaší pomoci zapotřebí. K tomu si vyprosme Boží požehnání. Pán s vámi i s tebou. Požehnej vás všemohoucí a milosrdný Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Děkuji panu Václavu Bárdovi a poprosím ještě za sbor dobrovolných hasičů Předměřice nad Jizerou pana Stránského, aby řekl pár slov. Nebo zástupkyni máte tiskovou mluvčí. Pan Stránský nerad mluví, takže to převezmu. Já vám přeji všem pěkný den. A za sbor dobrovolných hasičů Předměřice nad Jizerou bychom vám chtěli poděkovat za pozvání na vaše oslavě 130. výročí. Ale bychom chtěli popřát hodně úspěchů do dalších let. Co nejméně požárů, výjezdů k nějakým živelným pohromám a hlavně hodně takovýchto vydařených akcí. Tady vám předáme pár pozorností, nejdřív poprosím tadyhle Peťu Novotního, našeho náměstka. Tady pro dlouhé večery zimní, můžou být třeba i jarní, letní, abyste měli co poskládat. A poprosím našeho starostu Nerozbito. Tady vám předáváme helmu, je to teda skleněná helma, takže prosím, nenosi k zásahu. Děkujem za pozvání ještě jednou. Na můj pol, pozor! Bratře starosto, dovol, abych jménem okresního výboru ti předal medaili za příkladnou práci. Thank you.
on mě rychle touto hudí. Je, já mám tady na cvičení. Jo. Ale mě byste v těch hlavkách. Já víte, bacha, že se hodí na trhu. A nyní už zbývá než celou soutěž kategorie dítě do světala. Pozor! Připravit útoku chce! On to až nemůže chodit, on ho bolí noha. Jednotka mužů, žen a dětí, kteří zasáhnou výzbrojně hůř. A myslím si, že velmi úspěšně. Boj právě teď začal. A jak startováno?
Další místo má za sebou svůj úkol. Vítěží. Takže to znamená mě časy. A tak jak jste viděli, tam došlo k určitému technickému problému, kdy se je odstartováno. Další soutěžní tým je právě teď v akci. Tak další. Druhý dník, velmi rychlá akce, obsluhy proudu, takže samozřejmě celého týmu. Takže tady máme možnost sledovat naprosto striktní pohodovou práci. Je pravda, že při takto organizované práci těžko může dojít k nějakému úrazu nebo nedopatření, protože všechno je provozeno na povel, bez zbytečných zmatků. Tak, nyní si všichni můžeme představit, že hoří například ceník. V místě hoří velmi pomalým plamenem. Proud už je v praxi, jeden kyblík dole a ještě ten druhý, ten odešel v zápětí. A zdá se, že ještě bude nějaké pokračovat. Ja, ale super.
Tak, dobrý den. Pánové, u pumpy začínají nepatrně unavení, nicméně jejich velitel je nekompromisní a dává dále povedy. Pumpuj. Tak já myslím, že je úplně skvělé. Nám předvedli, protože je potřeba do toho zasadit i trošku té recese a myslím si, že to bylo velmi zábavné vidí. Aspoň se to líbilo nejvíce. Takže starosto jednotky jsou na slov, který vyhodnocení soutěže. Máme tady všechno družstva soutěží, zeptám se. Je nás tady nějak málo. Nevadí. Takže já bych poprosil družstvo z Opočna, kteří nám předvedli ukázku. Při ukázkou se umístilo družstvo sboru dobrovolných hasičů z Plačic. Na místě družstvo z Lchenic, ale myslím si, že Lchenice odjeli, tak to jim to předáme. Na čtvrtém místě domácí družstvo. Jdeme o poháry. Třetí místo družstvo ze Starých Hradů. Místo Sendražice. A na prvním místě se umístilo družstvo z Mokrou. Máme tady kategorii žen. Bohužel se nám přihlásilo pouze jedno družstvo, a to domácí družstvo. Takže bych poprosil zástupkyni, aby se sem dostavila. Jitko, máš se odpočít. A jak jsem se koukal na ty časy, tak jsem zjistil, že ty děti nám to pěkně natřeli.
Tak vám blahopřejeme a hodně takových úspěchů vám přejeme. Takže já jsem chtěl všem poděkovat, že jste se zúčastnili naší soutěže. Věřím, že za 10 let přijete znova, že budeme mít lepší počasí než to dnešní, hlavně, že neprší. Přeji vám všem hodně úspěchu na dalších soutěžích požárním sportu a budeme se zase někdy těšit na viděnou. Předávám slovo ještě tobě, Vašku. Pozor! Dobrovolnou hasistů v Čechách, Moravě, Slezská, Slovenska, třikrát zdar! Zdar! Dámy a pánové, prosím o bouřlivý potles pro partu žen, dětí a mužů, kteří nás tady odpoledne bavili svými výkony a kteří nás každý den, každou minutu a nebudu se říct vteřinou zachraňují od těch ohrom, které nás tu a tam potkávají. Děkujeme vám všem, pánové a dámy. Děkujeme. Myslím, že k tomu, co teď Martin chystá, je potřeba daleko víc odvahy, než bude potřeba na elektrického býka. So I can't say yes because I tried it. I can't even understand until I see my soul's coming up my fire. When anybody believes seeing sunshine it takes me higher. I do believe when you legalize I'm no more minded. So would you make up your mind? A teď to přijde, teď přijde. Absolutní vrchol z dalšího vystoupení. Sweet little something my heart throwing. Já myslím, že to je úplně skvělý jako ukázka budoucího tanečního umění. Jak vidíte, hasiči předtím jsou naprosto všestranní. Je vidět, že mají dobrý doprovod, dobrý základ nastupující generaci. Absolutně nejlepší slunečního dne a mám pocit, že Pavlovi Dobešovi zavoláme, že jezdit nemusí. Protože nic lepšího už dneska nikdo nepředvede. Martine, díky. To bych nevěřil, že tohle ty zvládá. Mám se to učit. Tak. Tak Honza tušil, co se stane, Honza má léto. Možná to nevíte, Medašovi letošní tráveny, prázdniny kávy Dallasu. Tak, hosti. Tak, máš ještě druhý pokus? Hověří a elektřina, to jsou moje koničky. Ano, to byste neslyšeli, hovězí a elektřina jsou koničky Honzy Medaše. On totiž pracuje na jatkách a zapíjí krávy elektrickým proudem. Pane, nedělá na jatkách, ale dělá výborný hovězí stejky na elektrickém grilu. Tak. Tady vidíte, jak profesionálně Honza porcuje býka. Bík nemá jedinou šanci. Tím bych vám chtěl říct, že dnešní program pomalu končí. My tady zítra Honzo sundáme. Tak, 25.
Vy jste úplně smělý, vy jste udělali takovou atmosféru, jakou si já nezasloužím. Tak, přátelé, jste skvělý, jste úplně výborný. Já mám pro vás teď úžasný plán. Jděte se napít, jděte se vyčurat, jděte se najíst. Za chviličku, asi za 5-6 minut, bude ohňostroj. A po něm budeme pokračovat za stroj mě klidně. Tak, pal. 3, 2, 1, teraz. Tak, běžte se odpočinout, já se taky půjdu napít. Dáme si ohňostroj a dáme si další muziku. Až do těch dvou, až dvou hlíb, 15 minut, to je. Tak, teď já se